Ahoj. A máme tu další pivo, tentokrát retail z pivovaru Muflon, který vaří v pražských Kunraticích. Nejdřív k názvu pivovaru a o tom, co o sobě říká pivovar. Dnes to bude trochu delší čtení. Pivovar Kunratice se nachází nedaleko tvrze Kunratice, kde se pivo vařilo až do roku 1901. Po bezmála 115 letech obnovujeme starou tradici kunratického pivovarnictví, a to v nově zrekonstruované budově na křižovatce ulici Vídeňská a na Betáni. Blízko z Kunratického lesa s volně žijícím stádem muflonů položila základ názvu našich piv. Pivo Muflon vznikají odpovědným výběrem nejkvalitnějších surovin, zpracovaných podle tradičních i originálních postupů s podporou špičkového technického vybavení. Piva jsou vyráběna v dokonale kontrolovaném výrobním procesu při dodržování všech zásad hygieny a sanitace, jsou nefiltrovaná a nepasterovaná. Tím piva Muflon získávají vlastnosti piva čerstvého a stálou přítomností kvasinek také piva živého. Ale už pojďme na něj. Jedná se o retail, stupňovitost 13 stupňů, obsah alkoholu 5,4 stupňů. Pivo má krásnou jantarovou barvu, takovou načermenalou až rubínovou, bych řekl, spíš než jantarovou. Zvůně cítím z pěny spíš jen taková hořkost, možná trochu karamel, ale uvidíme, až ochutnáme. Je hodně málo jemně citrusový, spíš bych řekl bylinný aroma. Je z toho cítit karamelová chuť, trochu slad. Ale pivo je poměrně hořčí na to, že se jedná o ale... Zůstává po něm takovej trošku jako... Ta hořká chuť přetrvává v puse takový trošku jako ocas, nechtěl bych říct jako ocas, že je to nějaká pachuť, ale ta hořkost tam je hodně cítit. Já mám hořká piva rád, ale tady zůstává ta hořkost trochu díl. Chuť není až tak plná, bych to viděl na pivo takový, že si chcete dát jedno, maximálně dvě piva po práci, tak může být retail. Je to zase něco jiného než ovocné a citrusovou vůní New England typy. Tohle to je spíš jakoby k normálnímu pivu. Není špatný, je dobrý, je pitelný, ale žádný šlágr to nebude. Každopádně se ho vypiju s radostí celý na večer. No a příště se můžete těšit na pivovar Zichovec a opět mou oblíbenou neipu Juicy Lucy.